slečna Veronika Jonášová požádala někdejšího úřadu o uzavření občanského sňatku. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Krausovi. Prohlásili, že není známá žádná okolnost, která by bránila uzavření manželství, že znají navzájem zdravotní stav a že zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Splňují tedy všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství. Žádám vás proto, abyste přistoupil k provedení svatebního obřadu. Děkuji vám. Vážení snoubenci, srdečně vás vítám v úřadní síni starobylé plzeňské radnice. Vítám vás zde jako zástupce úřadu městského obvodu Plzeň 3. Jsem skutečně pověřen přijmout od vás slavnostní prohlášení, který vyjádříte svůj souhlas s uzavřením vašeho manželství. Vítám to zajisté pozralé provážení, které vás nepochybně přivedla vzájemná náklonnost a láska. Jistě si uvědomujete, že právě na tom je založeno štěstí, spokojenost a pohoda v manželství. Ale mnohdy je třeba přidat i velkou dávku velkorysosti. Pokud někdy v budoucnu budete nuceni řešit třeba nějaké nepříjemnosti, které vás ostatně mohou potkat, vyvarujte se ukvapených rozhodnutí, malicherných sporů a hlavně zlých slov. Vzpomeňte si na dnešní den a řešte své problémy s trpělivostí, tolerancí a s pochopením pro práci a starosti svého životního partnera. Vy budete jistě jeden pro druhého životního oporu. Jako manželé budete mít stejná práva, ale stejné povinnosti. O všech záležitostech své rodiny budete rozhodovat vždy společně. Nebudete tedy nadsazeni na druhému ani ve věcech majetkových, ani ve věcech osobních. Při oboustranné dobré vůli a vzájemném pěstování vašich vztahů, a to mi opravdu věřte, že to je to nejdůležitější, vzájemně o sebe pečovat. A pokud se vám to povede, dosáhnete jistě trvalého štěstí, po němže sloužíte. Nešťastně překonáte všechny překážky, které vám život postaví do cesty. Přeji vám, aby vaše manželství bylo šťastné a spokojené. Žádám přítomné, aby povstali. A nyní dovolte, abych od vás přijal souhlas s uzavřením vašeho manželství. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou. Ano. Děkuji vám. Táži se vás, slečno nevěsto, zda skutečně dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem. Ano. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené.
nejde. Oni to objedou jenom. Jo, světlo.